jmenuji se Elfík a všechny vás vítám. Klikni na mě, jak běžím, jestli chceš hrát. Klikni na mě, jak spím, jestli už máš hraní dost. Také můžeš kliknout na starý balvan pod dubem a uvidíš, zda je tvé jméno mezi 10 nejlepšími hráči. A co když mám dost tebe, ty jeden z pratků? Kam mám kliknout potom? No nic, lidi. Vítejte u dalšího dílu Huga. Ale protože tenhle ten díl je nejstarší, jaký se kdy dočkal českého dabingu, tak v tom playlistu, který z Hugoher nakonec vytvořím, bude vlastně na prvním místě. A z toho důvodu by bylo docela dobré si něco říct o celé té sérii. Jo, prostě alespoň v rychlosti to nějak probrat. Takže, série Hugoher jsou hry pro děti, arkádové, logické, vzdělávací, plošinovkové, závodní a tak dále, které vycházely od počátku 90. let a v podstatě se ta postavička Huga objevuje dodnes. Je to tedy dánská série a největší boom zažila na přelomu milénia, kdy se spousta dílů dostala i k nám s kompletní lokalizací, tedy titulkama, jo, v podobě nápisu, a dubbingem, který teda působí dost hrozně, afektovaně a tak vůbec, ale snad se to nějak dá přežít. Takže, jelikož každá Hugohra je trošku o něčem jiném, tak díky tomu tam vzniká pořádná pestrost a i to je jeden z důvodů, proč to může být zajímavý i pro dnešní hráče. Ten další důvod je ten, že to může být zajímavý třeba pro hráče, který mají rádi český dubbing ve hrách, mezi který se rozhodně řadí. No a další důvod je prostě nostalgická slina. Jo, spousta lidí prostě tyhle ty hry hrávala jako malí, takže může být docela příjemné se k ním počase vrátit. Pokud ovšem dokážete překonat tu trapnost, pravdou je, že s tím mám jisté problémy, ale snad to nějak zvládnu. Jak už jsem řekl, každé dílo si bere na paškál něco trošku jiného a tenhle ten je o matematice. To si myslím, že může být zajímavý, nakonec matematiku prostě každý z nás potkává dennodenně celý život, jo. Ať už počítá peníze, nebo prolíží kalendář, jo, nebo třeba peče. Mám na mysli podle nějakého receptu, jo, prostě suroviny, určitý množství a tak dále. No, zkrátka, matematika je všude. A tahle ta hra slouží tak trošku jako na procvičování nějakých těch příkládků pro děti. Takže se do toho pustíme. Mimochodem, tady vpravo říkal, že pod nějakým dubem, nebo co, je tabulka nejlepších hráčů. Já teda tady žádnej dub nevidím, snad nemyslí tohle to křoví, ne? To jako dub fakt jako nevypadá. No nic, tak dáme si tohle. Ještě než začneme, chtěl bych vědět, jak jsi na tom v matematice. Klikni na zelený list, jestli můžeš něco vypočítat, ale nejsi si vždy jistý správnou odpovědí. Klikni na žlutý list, jestli jsi v matematice skutečně dobrý. A klikni na červený list, jestli jsi v matematice jedničkář. No. Na který list chceš kliknout? Tak si to trošku přeložíme, jo, do řekněme modernější mluvy. Zelená obtížnost je pro naprostý trouby, žlutá pro menší a červená pro ještě menší. Ale ne, teďka vážně, beru to samozřejmě s velkou nadsázkou. A pravdou je, že hry tohoto typu kladou velký důraz nejenom na správnost řešení jednotlivých problémů, ale taky na rychlost. A to může být během gameplaye, během natáčení prostě problém, protože my si budeme taky hodně povídat, vysvětlovat, ukazovat si třeba různý kravinky, jo, nějaký špatný možnosti a tak dále, jak to potom dopadne. No a z toho důvodu dávat si nejtěžší obtížnost není úplně dobrá volba, protože potom by nám tam na nějaký, jak si to povídání a ten obsah navíc zbývalo strašně málo času. Takže já si myslím, že dáme takovou standardní jako střední cestu žlutou, to bude asi nejlepší. Nakonec žlutá barva je dobrá, že jo? No tak, musíš si zvolit jeden list. Zvedni ruku k listu, který si přeješ a klikni na něj. No dobře, no, tak už to necháme. Je to těžký ten výběr, jako uznávám. Ty barvičky jsou jedna lepší než druhá, ale já teda volím tu žlutou. Oh,
krizi zkazím ten malý piknik v lese. Zaklínám elfíka, zaklínám strom. Tak už pojď, jdeme si hrát. Elfíku! Ano, běžím. Strašně mě bolí břicho. Strom nemůže mít bolesti břicha. Samozřejmě, že může. Mám v sobě třísku. Haló! Pomoc! Au! Jak? Co? Kdo? Kde? To jsem? To ti mohu klidně říct. Jmenuji se Krtinoška a nemusíš mít žádné obavy. Jsem tady od toho, abych ti pomohl. Tady je mapa, která ti pomůže najít cestu zpět domů ke tvé rodině. Budeš muset běžet od jednoho místa ke druhému, dokud se nedostaneš zpět ke starému dubu. Najdi tu nejkratší cestu. Občas se podívej na přesýpací hodiny a dávej pozor na různé překážky na cestě. Jestliže spadneš nebo se dostaneš do problémů, vždy ztratíš trochu písku v přesýpacích hodinách. A zapamatuj si, jestliže ti písek v přesýpacích hodinách dojde, znamená to konec hry. Ale nemusíš mít obavy. Dostaneš k vyřešení nějaké úlohy a jestliže je vyřešíš správně, dám ti za to trochu písku. Tím pádem bude trvat trochu déle, než písek v přesýpacích hodinách dojde. V každém případě se ještě uvidíme a přeji ti na tvé cestě hodně krtčího štěstí. Tobě přeskočilo, jak se my dva dostaneme domů. Tak dobře, kterým směrem se vydáme? No teda lidi, nevím, jestli mi na tom vadí víc ten nehorázně trapný dětinský scénář, anebo snad ten ještě trapnější afektovaný dubbing, ale v každém případě tady máme mapu herního světa. Tady se nacházíme my a naším úkolem je dostat se až sem dolů, jak je tady ten divný strom. A můžeme se vybrat, kudy na to půjdeme. Takže logický je samozřejmě zvolit co možná nejkratší trasu, spočítat si, kolik puntíků tady bude, to jsou jednotlivé zastávky na cestě, jednotlivé minihry, a celkem rychle se dá zjistit, že nejkratší by to bylo, kdybychom to vzali tudy, potom sem, tady tudy, pak tudyhle, tady možná nějak po řece a budeme tam. No jo, ale samozřejmě ty minihry jsou různý, takže by bylo fajn si minimálně jednou ukázat každou z nich. Takže zatím začneme tou nejkratší cestou a případně to protáhneme. A vyrazíme sem na západ. I ten přechod mezi jednotlivýma minihrama je vlastně hratelná pasáž, kdy je potřeba kličkovat nebo přeskakovat tyhle ty překážky tady. Balvany a pařezy a je to blokřový, kruci. No ale jsme tam. Svatý Krtku, nyní nadešel čas hrát si s lukem a šípy. Čím blíže se strefíš do černého, tím budeš mít lepší skóre. Vidíš ten terč v pozadí? Černá šipka na zemi ti ukazuje, jak daleko je to k terči. Tvůj luk může dostřelit šíp na vzdálenost, která je na něm vyznačena. Nyní pouze musíš vypočítat, jak hodně napnout tětivu luku, aby šíp trefil střed terče. Jinými slovy, kolik je to procent z toho čísla tady v rámečku? Klikni a přidrž tlačítko myši. To ti natáhne tětivu luku. Jo takhle, tady. Když odmáčkneš tlačítko myši, šíp vyletí směrem k terči. Použitím čísel, která jsou k dispozici, vypočítej na kolik procent tětiva napnuta, aby šíp trefil střed terče. Například, jestliže je terč vzdálen 50 metrů a luk může vystřelit šíp na vzdálenost 100 metrů, potom tětiva luku musí být napnuta na polo. Koukám, že největší problém je to včas pustit, ale je to nějaký hodně podobný, pořád jenom 50. Jedna hromádka, no to žádná sláva. Kdyby to tam chtěl někde napsat, no tak to bude přesnější. Navíc to bylo pořád stejný. Dobrá, běžíme dál.
nebo teda spíš padáme dál. Ale no tak. Jo, ještě k tomu ten pták tamhle nahoře. To bych chtěl nějakou flintu. Ale jsme tam. Moment, prosím. Je čas na další hru. Vidíš ta tmavá místa na obrazci na kmeni stromu? Spočítej, kolik centimetrů čtverečních tato tmavá místa zabírají celkem. Každý čtverec v obrazci odpovídá jednomu čtverečnímu centimetru. Jestliže odpovíš správně, vlci zmizí a můžeš pokračovat ve své cestě. Jinými slovy, kolik je těch čtverečků tmavých, jasně. Pečlivě si prostuduj obrazec obsahující malé čtverce. Zjistit celkový počet čtverců ve tmavých místech. Jo takhle, to se asi označuje těma číslama tady po okolí, no tak to bude tohle. To byla pohodička, jednou kliknou, to je to tam. Běžíme dál. Jenomže čas pomalu dochází a to není úplně dobré. My se docela zdržujeme tím, že on jako vypráví, jak se to ovládá, nebo jak se to hraje prostě. A mezi tím čas běží, že jo, takže jako... No ale zase by bylo fajn to nechat, ať to slyšíme. Ahoj, nyní budeš pomáhat žížalám. Žížaly lezou po zemi, ale nemohou přejít přes listí. Klikni na listy, aby se otočili a najdi dvě zvířata, která jsou stejná. Když se ti to podaří, zvířata zmizí a žížaly se konečně mohou setkat. Co to je za žvásty? Ti by to mohli klidně prokličkovat mezi. Máš problémy? Jediné, co musíš udělat, je kliknout na list, aby se obrátil. Klikni na další, aby se také obrátil. Jestliže se pod listy objeví dvě stejná zvířata, zmizí. Jestliže zvířata nejsou stejná, zůstanou na zemi a ty to musíš zkusit znovu. No tak, ty zvířata jsou nějaký podobný si. Máš dobrou paměť. Ale no tak. Výborně, máš fotografickou paměť. Máš dobrou paměť. Svatý krtku, to bylo úžasné. Výborně, máš fotografickou paměť. Máš dobrou paměť. Výborně, máš fotografickou paměť. Žížely se budou moci brzy setkat. Teda to je romantika lidi, jo, to je, kam se hrabe Titanic. No ale nešlo mi to ani trošku, takže jenom jedna hromádka, no. Co se dá dělat? Pojďme dál. A říkám si, proč tam nebylo nějaký jakoby matematický pucle, jo? Proč jenom nějaký obrázky, nějaký hemizáku? Daleko lepší by bylo, kdyby tam byly třeba různý příklady a prostě... Šlo by o to najít dva se stejným výsledkem. Jsi připraven na novou hru? Musíš zachránit králíky plovoucí na kládě. Ve svých rukou mají příklad. Nebylo by lepší je vzít domů na pekáč. A dát ho do správného košíku předtím, než spadnou z vodopádu. Vypočítej příklad, který mají králíci v rukou. Ty teda vypadaj. Použitím myši posuň příklad s rukou králíků do košíku obsahující správnou odpověď. Hoď jako číslo do košíku a pospěš se zpět k dalšímu králíku. Já nevím, jako nebylo by lepší nechat spadnout dolů, když je vidím, jako zrovna inteligence z nich nečíší, jo. Vemte si, že se budou ještě rozmnožovat a to velice rychle. Dobrá práce, kámo. Tak mám takový pocit, že IQ obyvatel lesa dost výrazně poklesne, jo. Když je necháme a zachráníme je. Dobrý hod. Hraješ košíkovou? Dobrá práce, kámo. Už jenom to, že se všichni nacházeli na těch kládách na řece, jo, to o něčem jako svědčí, jo.
Možná, že v rámci evoluce jsme prostě měli nechat sletět až dolů. No dobrá, běžíme dál. Tudy by to bylo úplně nejkratší, koukám, ale to bychom možná neviděli všechny minihry, takže půjdem tudy. Těch miniher je totiž celkem 8 a já bych jako rozhodně chtěl minimálně jednou každou z nich ukázat. Jo. To je jasný, protože právě o to tam jde, že jo. Takže klidně si to trošku prodloužíme, tu hru. Všechno jde jako na drátku, ale teď sebou musíme hodit. Pomoct dvěma rybám v rybníku. Tyhle ryby by chtěly žít společně, ale pan rybák by musel ještě trochu dorůst, aby mohl přeskočit ke své vyvolené. Klikni na číslo, které se nejvíce blíží číslu na prostředním kameni. Ale pospěš si, čas letí a když zazvoní budík, doufejme, že k tomu nikdy nedojde. Jo, podívej super svačinka. Čísla na šedých kamenech. Najdi číslo, které je nejblíže číslu na hnědém kameni uprostřed. Nejde ti to špatně? To je skvělé. Ano. Jej, a je po svačince. Já jsem soucítil úplně s tou rybou tam vpravo dole a bohužel, no, co se dá dělat. Tak, teďka to vezmeme tady tudy. Oh, ale no tak, chtěl by to projet prostě s nějakým buldozerem tady, jo? Vyčistit tu cestu, jak je možný, že tady je takový binec na ní, kameň, klády, kdo to tam hází? Podívej se pozorně na domina na větvi. Najdi pravidla jejich seřazení a posun jedno z volných domin s odpovídající kombinací nahoru do řady domin. Já teda žádný pravidlo nevidím tady. Podívej se pozorně na tečku. Čekal bych v dominech ležící vedle sebe a najdi 3 a 3. To tady není, potom tak. Potom najdi domino, které souhlasí s jejich pravidlem seřazení. Použij myš pro posunutí domina nahoru mezi takže by a hnízdo, kam patří. Takže by zase 6 takhle. Jo. Ještě máme hodně před sebou, ostrostřelče. Takhle, 1, 2, 3, 1, 4, 1. Tak to bude 5-1, nebo tak něco. Svatý krku, to bylo dobrý. 1-5, 5-1, 5-1. Tak moment, to musí být 1-5, nebo 5-1 teda, dobře, ale to tady není přece, tak co, tak tohle? No, samozřejmě, že ne. Myslíš, že je legrační, když ptáčata nemají co jíst? To je nějaká divná minihra, to dnes to. A zase mi tady chybí to správný, který by tam mělo být. Tak já zkusím tohle. No ne, no. Zkus to ještě jednou. Co to je, sakra? Tady mi asi něco uniká, ne? Tak tady je to jasný. Teď je to dobré. Tak to se moc nepovedlo, lidi. Teď to vezmeme tady po řece. No, na řece se nedá skákat, ale zase se mi zdá, že těch překážek je tam ještě víc. Protože začínáme. Vše, co máš udělat, je vypočítat tyto 3 příklady. Čím bude výsledek správnější, no, tím více písku dostaneš. No, tak hodem, já už skoro žádný nemám totiž. Posuň balvan jeden. Nebo balvany nebudeme se zdržovat, jak to prohrajem. Odpovídajících míst a klikni na pole v horním pravém rohu. Koukám, že tady můžou být i záporní čísla, to je zajímavý. Svatý krtku, to je dobrý. Dobře spočítáno, chytrouši. Ano. Tak dělej, už žádný písek nemáme. To je špatný. No, 2 hromádky, zatím to je fajn. Dobrý. Ale, zapamatuj. Pokračuje. Ale. Ale.
Svatý Krtku, sleduješ přesýpací hodiny? Nyní máš šanci dostat do nich hodně písku. Chtělo by to, podívej se na kousky dřeva a zjisti, kolik je hodin. Otoč ručičky hodin tak, aby ukazovaly stejný čas, jaký udávají kousky dřeva. Fajn, a jak jako? Klikni myší uvnitř ciferníku hodin. Jo, tak. Otoč ručičky hodin tak, aby ukazovaly stejný čas, jaký udávají kousky dřeva. A ještě... Moment, ještě velkou ručičku. Takhle. Přesně včas. 19:00, no to už je skoro dlouho. Tak jo. To bylo super. 16:15, no tedy. Počkat. To už tady bylo? Na začátku, teda 16:50 to má být. Takže takhle. Ano, to bylo dobré. Výborně. Dvě hromádky, super. No jenom, že máme tak málo písku, že je to, řekl bych, už snad ztracený. Ale právě jsme zřejmě viděli už všechny minihry. Jo, myslím, že byly všecky. Takže teďka, pokud se ještě dostaneme k další, tak už se nebudeme muset zdržovat posloucháním návodu a můžeme hnedka do toho třeba to ještě stihnu zachránit. Svatý Krtku. Ale ne. Sleduješ přesýpa... Nesleduju. Počkat, ale to je půlnoc, že jo? A tady dole je ale... Moment. To by mělo být, aby tam byl měsíček, takže takhle. Takhle. To bylo prostě dokonalé. Mohli bychom si ukázat, jak to vypadá, když se mi to nepodaří, jenomže obávám se, že když to zkusím, tak to prohraju. A to není úplně žádoucí, jo, takže... No tak... To se tak divně ovládá, jako jo, to je... A to je špatně tohleto. 10:50. Honem, honem. To bylo super. Písek už se vysypal, no to je špatný lidi, to je špatný. Přesně včas. Zatím je to dobrý. Ne, není. No, běžíme dál. Oh. Moment, prosím. Je čas na další hru. Vidíš ta tmavá místa na obrazci na kmeni stromu? Spočítej, kolik centimetrů čtverečních... Jo, už to mám. Hlavně, ať je dost písku. No, snad to dáme, lidi, ale bude to v posledních vteřinách. Žádný zdržování nesmí být. Jo, jo, neuvěřitelné. Ahoj, Elfíku! To je dobře, že jsi se objevil. Právě jsme se chystali, že sníme tvůj dort. Ještě se mi točí hlava. Díky za všechnu tvou pomoc. Tudlidu! Thank you.
svatý krtku, ty jsi ohromný. Jsi mezi 10 nejlepší. Napiš své jméno a nebo zvol si mě. Naschledanou. To jako kdybych nedokázal napsat svý jméno, tak mám zvolit symbol, jo. No lidi, jsme v podstatě na konci hry. Je to trošku zvláštní, ale skutečně tenhle ten Hugo už fakt není dlouhej. No a trošku mě překvapuje, že jsme to stihli jen tak, jo. Tam je zkrátka obrovský problém v tom, že čas běží, zatímco vám ta věc, krtek, nebo co to vlastně je, vysvětluje, jak se ta hra ovládá, jo, a co to vlastně máte dělat. To samozřejmě jako logicky by bylo, kdyby během toho vysvětlování čas neběžel, ale on prostě běží. No a potom zkrátka máte na řešení času, teda na řešení minihry ještě méně času, no. Takže jsme to nakonec stihli jen tak, ale vyšlo to. Tak a protože teda nevím, jak se jmenuju, tak se označíme nějakým symbolem. Já jsem lidi, já jsem banán. 84, jo, to docela ujde, jo. To je asi úspěšnost jednotlivých, jak si mini her, no, nebyla to žádná super jízda, to tedy ne. Takže myslím si, že je nejvyšší čas se jako rozloučit, jo. Takže doufám, že jste si to užili. Taková jednohubka, jo, odpolední. No a zase někdy příště u dalšího Huga, který tentokrát bude zase o něčem úplně jiném.